Lubomír Metnar je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Rádo se stalo, pane ministře obrany, aby bylo jasno. Prosím, co jsme my objevili, my jako občané, pane ministře obrany, během koronaviru u naší armády? Co dělala armáda, když byla ta největší krize? Stav nouze. Já si nemyslím, nebo potvrdím, že jsme objevili, a nejenom objevili, ale myslím si, že se i potvrdilo to, že armáda je vždy připravena pomáhat v jakýchkoliv krizi a pracovat i pod tlakem. Protože dneska vidíte to velké zapojení, které bylo, i když krize vrcholila, kolik tisíc vojáků pomáhalo při zvládnutí této epidemie. Kolik tisíc pomáhalo? Měli jsme, když vrcholila epidemie, tak jsme měli víc jak 3,5 tisíce vojáků nasazených v rámci České republiky a více jak 200 kusů techniky. Vojáky jsme mohli vidět v těch rouškách a v těch oblecích, na hranicích, v nemocnicích, v domech se sociálních služeb a další rozvoz ochranných zdravotních pomůcek. Takže to byla celá řada činností, které vojáci armády České republiky zajišťovali. A chtěl bych říct to, co je tak ještě, jako řekněme, hodně medializované. Bez armády a vojáků armády České republiky by nebyl projekt chytré karantény, kde jsme měli IT specialisty, chemiky, studenty vojenské medicíny a další. No ono, zase na druhou stranu, my ještě nevíme, co ten projekt jako dokázal. Zatím, tedy když jsem hledal na internetu, tak žádné velké výsledky, chytrá karanténa. Protože je to nové, je to nový projekt a stále se na něm de facto pracuje. Pracuje se na té variantě 2, na té druhé verzi a v současné době tu první verzi předáváme ministerstvu zdravotnictví a stále jim pomáháme a budeme minimálně ještě do září na tomto projektu participovat. Jak to vypadá, když je nouzová nebo krizová situace a nastupuje armáda, jak jste říkal, na ta místa, na hranice a tak, v tu chvíli povoláváte ty vojáky, kteří jsou takzvaně profesionálními vojáky, anebo se rozlížíte i po těch, nevím, jestli se to používá ten termín ještě, ale zálohách. Aktivní zálohy, to se používá. Aktivní zálohy, to máte pravdu. No. Já bych vám to nějak teď odprezentoval na konkrétním příkladě. Tak vám řeknu, když začala koronavirová krize, tak bylo asi 16 hodin odpoledne po zasedání vlády, jsme byli svoláni na úřad vlády. Náčelník armády, ministr obrany, ministr vnitra, policejní prezident a další zodpovědní za ty rezorty. A tam vznikl ten požadavek, že třeba, aby vojáci při této krizi pomáhali. A druhý den v 6 hodin už byli na hranicích, včetně vybudovaných těch pozic kontroly a kontrolovalo se, zdali tam nejsou příznaky této nákazy. Takže tak toto vypadá v reálu, kdy odpoledne přijde požadavek, schválí to vláda a druhý den ráno přes noc to všechno vybuduje a už fungují. Dobře, za to vás, pane ministře, chválíme, ale já se ptám na to, jestli jsou to jenom ti profesionální vojáci, protože, promiňte, tam bych to tak trošku očekával. Ano. Je-li to profesionální voják. Ale ptám se, jestli se sahalo i do těch lidí, kteří nejsou úplně profíci, nejsou nikde připravení, ale mají třeba své civilní zaměstnání a čekají doma, až vy je povoláte v okamžiku, kdy naši vlast ovinula mračna. Máte pravdu, my jsme tuto situaci vyhodnocovali, ale primárně se vždy nasazují ti profesionální vojáci, kteří jsou stále denodenně v té aktivní službě, jsou vycvičení. Pakliže by byla někde potřeba nebo řekněme nedostatečnost kapacity, tak bychom zvažovali povolání těchto aktivních záloh, který dneska je jich asi 3000 vojáků aktivních záloh a byli by povoláni do služeb. Ale je třeba si uvědomit, že každý ten voják těch aktivních záloh má nějaké zaměstnání. Někteří zrovna byli zdravotníci, někteří pomáhali jinde, řekněme, při těch rozvozech a dalších. A my, kdybychom je povolali a šli tou cestou nejdřív povolat aktivní zálohy a nechat profesionální vojáky, řekněme, až ta situace bude horší, tak odčerpáme tomu průmyslu nebo tomu hospodářskému odvětví. Tomu rozumím. A kolik je, pane ministře, v naší zemi těch aktivních záloh, těch
V současné době jich máme asi 3 000, kteří jsou vycvičení, máme je v aktivních zálohách a tam naše ambice je až do roku 2035 mít jich až 10 000. Ale o to je takový zájem, že v tom výběru, v té rekrutaci aktivních záloh jsme asi o 2 roky dopředu. Vy jste řekl, o to je takový zájem? Je. Tomu nerozumím. Muži, většinou muži, ale i ženy, aby to bylo spravedlivé, prostě mají zájem jít cvičit a stát se vojákem aktivních záloha. I při svém zaměstnání nebo při svém studiu a chtějí prostě takto pomoci při službě vlasti. Vy jste mluvil o tom, co dělali vojáci v době koronavirové krize. A já jsem si třeba zrovna kladl otázku, kolik z těch vojáků je tady k dispozici a kolik jich je různě třeba na misích v tu chvíli. Jak se to dělí, jakým procentem třeba, jak se říká, přes palec? Ono nejde přes palec, protože vyslání na mise těch vojáků, a to já vám řeknu potom přesné čísla, na to já musím mít mandát schválený oběma komorama parlamentu České republiky. A v současné, když my jsme měli nasazené tady vojáky v České republice, kteří pomáhali s tou epidemií nebo respektive s tou pandemií, tak současně jsme měli až 800 vojáků nasazených v zahraničních misích podle schváleného mandátu. No a těch zbývajících pár tisíc? Ti zbývající plnili úkoly na těch základnách. A kolik jich teda je? Máme 25 000 vojáků, 2 000 vojenských policistů a, jak jsem říkal, 3 000 vojáků aktivních záloh. Já slyším, pane ministře, velmi často z médií takové sousloví, že je třeba modernizovat armádu, ale to slyším posledních 50 let. Jo. A jaký je teď aktuální stav, kde je to nejhorší? Co nejhorší jsou tanky, nebo vrtulníky, nebo já nevím, co třeba, kabáty? Nebo... Máte pravdu, já děkuju za tu otázku, protože říkáte, slyšíte to 50 let. No. Já osobně to jsem slyšel minimálně těch posledních 20 let, kdy se o tom jenom hovořilo. A je to tak, že my v současné době a naše armáda, naši vojáci stále používají zastaralou sovětskou techniku. A nejhorší je to v té oblasti, když řeknu ty těžké brigádě. To znamená pásová bojová vozidla, co se týče tanku, jo, protivzdušné obraně. To jsou ty radiolokátory MADR, které už jsme podepsali z Izraeli tu smlouvu. Ale dneska chceme, aby ta schopnost byla celková, ty protivzdušné obraně, tak chceme vyměnit i ty ruské baterie, nebo respektive sovětské baterie, 40 let staré za nové. A to jsou teď v současné době ty strategické projekty. To znamená pásové bojové vozidlo pěchoty, dělo ráže NATO, baterie protivzdušné, protiraketové obrany. A samozřejmě dneska máme ještě ty vozidla, s tím souvisí vozidla, ty terénní vozidla, o kterých se také často mluví, aby ti vojáci, teď jak byla ta krize, jenom na ty hranice nedojeli a tam se ty uázy, které znají naši dědečkové, porouchali a zůstali stát. Počkejte, česká armáda ještě pořád jezdí těmi uázy? Bohužel, pane redaktore, nejenom, že jezdí těmi uvazy, ale jezdí ještě V3S-kama, kdy na V3S-ce ještě já jsem dělal jako tehdy 18 lety, jak se říká, autoškolu. Počkejte, ty V3S-ky, to už bude mít obrovskou cenu, historickou? No, historickou možná, ale já bych nechtěl spochybňovat, řekněme, tu historickou cenu, ale v současné době pro vojáky nejenom ty uvazy, ale i ty V3S-ky je prostě šíleně zastaralá technika a ta se musí obměnit. Potom se ptám, pane ministře, na co čekáte? No, čekám na to, abych měl vždycky dostatek financí. A to je problém, který tady byl a je letitý. Protože to jsou vždycky peníze, ne? No, jak se říká, na posledním místě v první řadě jde o rozpočet, abych já byl schopen, protože, pane redaktore, to nejde jenom o tu, řekněme, techniku, kterou jsem já vyjmenoval, o který jsem se zmínil. To je dalších stovky položek, které ta armáda potřebuje. Nezmínili jsme se, nebo respektive výzbroj a výstroj vojáka, což je primární. Voják musí být dobře vycvičený, motivovaný, dobře vyzbrojený
a taky dobře vystrojili. Počítal to, jak víme, tak v naší zemi je tak, že lidé začnou šít, bude to jako s rouškami. Řekněte, to že už vojáci nemají trička a Lucie Bílá ještě dneska večer sedí u stroje. To už nemusí, protože v této oblasti jsme se opravdu posunuli. Tady už to je. Tady jako už dobré. Jsme se posunuli, nejenom ta výzbroj, jsme podepsali smlouvu, rámcovou smlouvu na 5 let s českou zbrojovkou, s českým výrobcem na 39 000 kusů zbraní, tak stejně jsme podepsali s českou firmou balistické vesty, které budeme i balistické přilby. Takže tady je asi v celkové hodnotě, jestli si vzpomínám, tak je to za 5 miliard. Teď, kde máte reprodukci nemovitého majetku a další, takže je těch priorit hodně, ale vždycky těch peněz není dostatek, abychom to pořídili, řekněme, co nejrychleji. A další je třeba si uvědomit, že ten akviziční proces nepodléhá jenom národní legislativě, našemu právnímu řádu, ale i samozřejmě evropským směrnicím. Takže obecně, když si řekneme, tak ten projekt, pokud jde dobře, plus minus 2 roky se připravuje a další minimálně 2 roky se realizuje. Než dojde k podpisu smlouvy, než se veškeré parametry vyjedná, než se zjistí v rámci studií proveditelnosti, v rámci marketingových průzkumů, která ta technika bude nejlépe vyhovovat ty armádě. Takže ten proces je dlouhý, ty finance se plánují, ale nikdy jich není tolik. A vždycky, a to bych ještě rád zmínil, protože teď, jak jsme se bavili, jak vojáci vždycky pomáhají, tak v případě, že stát musí šetřit, musí škrtat, tak vždycky na první místě byla armáda. Já, a to se stalo i v roce 2009 a až v roce 2017, to jsou ty konsekvence, kdy museli se propouštět lidi, přeplánovávat finance, až v roce 2017 se s tím ta armáda začala vyrovnávat.